Ja. Hezký den, vítejte na Mobilmanii, máme tady nový představitel Samsungu Galaxy Tab 10.1. Je to pokračovatel prvního Galaxy Tabu s tím, že má novou velikost klopřičky, to je právě to označení 10.1, zároveň taky podporuje Adobe Flash 10.1, nový internetové proč zvolit tento název. Je to v podstatě druhá generace, to znamená Android 3.0. Nejdříve, než se podíváme na ten systém, pojďme se podívat, jak vypadá ten samotný přístroj. Vidíme, že je to zařízení tenké. Já vám ze svého pohledu můžu také říct, že je tenké. Kolik přesně má, bychom se asi viděli tady v tomto přehledu 99 gramů, tloušťka maximální místě 10. Maar hoe krijg ik nou die gebouwen en zo? Záda toho tabletu jsou krytá plastovým povrchem. Als het dan ook nog werkt. Ik zie zo heel erg. Ja, je houdt het al. Славянин отвечает. A na zadní straně vidíme, že 599 verder toch? Niet?